Dostatek technického sněhu, upravené sjezdovky a slunce na obloze. Takto v sobotu 8. prosince vypadalo ve ski areálu Lipno nad Vltavou. Po velké oblevě se podařilo během 2 dnů zasněžit všechny svahy. Máme řádově nějakých 60 koncových prvků, to znamená sněžných kanonů nebo sněžných tyčí, které vlastně díky tomu počasí mohly jet všechny na plný výkon a naše čerpačky se nezastavily, což je úplně skvělý. Nicméně na Lipně to vůbec vidět není, protože ta voda, kterou čerpáme a vyčerpáme my tady, je vlastně úplně zanedbatelná vůči objemu, který Lipno má. Když si to představí v praxi, znamená to, že v noci ty děla nastavíte, pak třeba chlapi jdou spát a ráno se probudí a je nasněženo? To by bylo krásný, ale vůbec to tak není. Naši chlapi vlastně jedou noční směny v ten moment a na kopci pobíhá a popojíždí řádově 5 až 8 lidí, kteří vlastně celou noc neprospí. Část je ve velínu, část je reálně v terénu a je to vlastně velká, je to velká věda téměř, protože ačkoliv ta děla jedou částečně v automatických režimech, tak se upravuje kvalita sněhu a musí neustále sledovat hladinu čerpání, kolik vody a jaký tlak je v tom systému, tak aby to udrželi a všechno to spadlo, takže určitě se nevyspali. Sjezdovky pokryté vysněnou sněhovou pokrývkou a hezké počasí přilákaly také rodiče s nejmenšími dětmi. Mnozí z nich svěřili své ratolesti do rukou odborníků v lyžařské škole. Máme tady animační tým, máme tady lišáka Foxe, samozřejmě škola hrou, takže říká se, že jsme jediná škola, do které se děti těší. Takže snažíme se samozřejmě, aby je to bavilo a to je klíčový předpoklad, aby se to naučili. Ve Fox Parku jsou pro začátečníky ty nejlepší podmínky. Děti se tu naučí jízdu v pluhu, brždění i první obloučky. Věk je zhruba 4 roky, může se začít dřív, může začít později. Klíčový je, aby toto děcko bavilo, aby se netlačilo, takže a neporovnávat je. Takže někomu to opravdu už ve 4 letech může jít, někdo si počká třeba do 5 do 6, ale ten čas, tak říkáme, jak se naučí chodit, tak můžou začít lyžovat. Líbí se nám tu, známe to tu a s očekávání přijeli jsme naučit dcerku lyžovat a nějakou tu ty špagety a pizzu. Jsme příjemně překvapení, máme tady 2 děti, přijeli jsme až z Liberce, takže jsme přijeli vyzkoušet něco jiného a líbí se nám tady moc. Školení instruktoři tu vyučují v 5 jazycích snowboard i lyže, privátně, skupinově a novinkou je i rodinná výuka. My vlastně nabízíme celodenní výuky na po celý týden, půldenní výuky, záleží na věku, ty malí děti fakt kolem těch 4 let nevydrží celý den, protože jsou vhodnější ty kratší typy výuk, ty větší děti ty už nám tady lítají celý den po svahu. Nabízíme i hlídání dětí přes obědní pauzu, takže rodiče nám můžou dát děti do školy v 9 ráno a vyzvednou si je v 3:30 odpoledne utahané, spokojené. Rok od roku přibývá také dospělé klientely. Pokud jste už vyrostli z dětských lyží a chtěli byste do tajů čerchmanských prkýnek ještě proniknout, věřte, že to není žádný problém. Pro dospělí máme 2 programy. Pro začátečníky samozřejmě klasickou lyžařskou školu. Tam už to není úplně ta infantilní způsob výuky s lyšákem a s vestičkou. Drobně vás označíme tak, abyste neměli vestu, ale pouze pásek. A ta výuka potom probíhá podobně. Ten progres u těch dospělých bývá veliký. Jsme překvapeni, garantujeme, že za 2 hodiny tady začátečníka dostaneme na modrou sjezdovku, tak aby bezpečně sjel. A druhý program, který máme pro dospělí, tak je doučování s lyžařskou školou, s instruktory, kdy pořádáme skoro každý večer pro lyžařskou školu pro instruktory doučování jejich techniky a stylu. Probíráme jeden určitý prvek a veřejnost se může tady toho doučování zúčastnit. Takže je pokročilý a třeba by se chtěl naučit carving lépe, tak se může na ty 2 hodiny přidat k lyžařské škole a vlastně zúčastnit se tréninku na večerním lyžování. Pokud chcete v novém roce udělat něco pro své zdraví a načerpat sílu a pozitivní energii, vydat se můžete k poutnímu areálu s kaplí Maria Ras am Stein. Najdete ji v malebné šumavské přírodě nad Vyšším Brodem na svahu Martinkovského vrchu. Místo je opředené řadou legend a pověstí. Za jednou z nich se vypravíme napříč časem až do 16. století. Je to místo zajímavé legendou, která je datována již z první poloviny 16. století, kdy podle této legendy tady měla spočinout Panna Maria s Ježíšem, tak jak čteme v Evangeliu, když byli na útěku do Egypta před králem Herodem, aby dítě Ježíš nebylo zavražděno. Podle této legendy na tom kamenu jsou 2 prohlubně. Dnes je
ten kámen umístěn v obrazárně nebo v takové hale, která byla přistavěna až v roce 1890. Obrázky postupně doplňovali lidé, kteří sem přicházeli na každé jiné poutní místo prosit různé dary od Boha, říkáme jim milosti. A když byli vyslyšeni, tak sem z děčnosti umisťovali další obrázky. A nejenom obrázky Panny Marie i jiných svědců. Poutní areál, kde se nachází kaplička, je zanesen i v mapě tajemných míst Šumavy. Vyznačuje se nadprůměrnou energií. Odedávna místo vyhledávali poutníci a cíl své cesty tu dodnes nachází věřící z české i německé strany Šumavy. Poutě a bohoslužby se tu konají pravidelně 4x do roka. Poutníci tady hledají především klid, čistý vzduch. Určitě si sami všímáme, diváci to nemohou postřehnout jenom z obrazu, ale je tady opravdu krásně. A ty poutníci od začátku, vlastně k té legendě se hned začalo pojit v tom 19. století se skupení lidí a u začátku toho poutního místa pak stálo 7 pasáčků. Byli to mladíčci, kteří tady pásli stáda a kteří si všimli obrazu, který byl zavěšen, Panny Marie Sněžné obraz, na zdejším stromě a okolo toho stromu vytvořili jakýsi primitivní chrám ze dříví, z klacků, z větví. A když se to dozvěděl kaplan, který tehdy působil ve Vyšším Brodě, Felix Dick, tak dovolil těm chlapcům, aby se umístili kasičku a měli se vybírat finanční prostředky na ještě lepší obraz. Moc prostředků se nesešlo, ale na to navazuje pak tedy příspěvek zdejšího opata, kterého jsem již zmiňoval, Leopolda Vackáře, který podpořil vlastně celou tu stavbu. Nejjednodušší přístup ke kapli je po křížové cestě, kde najdete 14 zastavení. Na trasu se dostanete z Vyšebrodského náměstí po zelené turistické značce a vede sem i žlutá turistická značka podél toku Menší Vltavice. Až do 30. dubna můžete v českokrumlovských klášterech navštívit výstavu ilustrací mezinárodně uznávaného výtvarníka Jindry Čapka. Výstava 200 originálů knižních ilustrací pro děti odkrývá podivuhodný svět fantazie, plný pohádkových příběhů. Kláštery se doslova proměnily. Vzniklo tady 500 metrů čtverečních nových výstavních ploch, kde je vystaveno 200 originálů tohoto ilustrátora opravdu za tu éru těch 40 let. Za mnou jsou knížky, které doslova dobyly svět, který opravdu byly v milionových nákladech představený po celém světě. Jsou to knížky, které viděla japonská císařovna, který v New Yorku otvíral Andy Warhol a Jacqueline Kennedyová. Takže jsou to neuvěřitelné příběhy. Na výstavě uvidíte i ilustraci nového alba Čechomoru nebo velkoformátové výmalby zámku v Kestřenech. Hlavní postavou rozsáhlého výstavního projektu je známé medvědí strašidlo Barbucha z pohádky Kubula a Kuba Kubikula Vladislava Vančury. Do dnešní nelehké doby přináší dětem i dospělým symbolické poselství. Medvídek Kubula, když má strach, tak vlastně to strašidlo se zvětšuje a narůstá. Jo? A teď začala ta doba covidu a ona, ta situace velmi podobná. Čím větší strach, tím víc to strašidlo narůstá. A nám se to hodilo symbolicky právě k téhle době, kde ten strach je vlastně takový prodejní artikl, až by se dalo říct. Jo. Ten Barbucha, že je mužného rodu a on se krásně hodí na ty billboardy a plakáty. Výstava je hravě připravena pro děti, které tu mohou objevovat. Cyklus úkolů a kvízů se stane klíčem do světa pohádkových příběhů i tajuplných krajin. Máme si vlastně přečíst kousek toho příběhu, který je z druhé strany. A máme mezi obrazy najít ten, který úrovek jakože nejvrejněji, prostě nejvíc vystihuje. Dětské knihy ilustrované Jindrou Čapkem vyšly ve 30 světových jazycích. V současné době autor už přes rok pracuje na ilustracích knihy Pinokio, kterou vydává nakladatelství Albatros. I tyto ilustrace už můžete na výstavě vidět. Ta kniha je světoznámá a vím, že vyjde i v více jazycích a prostě musím tomu dát úplně to nejlepší, protože ta konkurence těch ilustrací, která je po celém světě, je tak vysoká, některý, teda jenom část samozřejmě, je taková kvalita, že to je obrovská výzva pro mě. Jo. Výstava Svět fantazie je v lednu otevřena pouze o víkendech. Od února do konce dubna pak můžete výstavu navštívit každý den.